Máme zde dalšího výherce základní skupiny na první lance Asus NQL3. Je to překvapivě Kukík, který dokázal vybojovat prvenství proti Dlubovi. Ondro, můžeš se divákům představit, přece jenom ty jsi takový novější hráč na duel scéně? Já jsem Ondra, hraju to už, nevím, rok, hraju duely. No, jsem rád, že jsem se sem dostal, je to tady dobrý. A jsem rád hlavně, že jsem se probojoval. Aha. První místo asi málo kdo čekal, ty se hned v tom úvodním duelu zapotil s flankerem, spadlo z tebe třeba nervozita, věřil jsi do toho pak souboje s Dlubem o to víc, když jsi dokázal už v prvním zápase zvítězit? No trochu sebevědomí mi vzrostlo, když jsem ho dal, ale bylo to hodně natěsno, byl jsem rád. No. Hrál jsi dříve Quakea nebo nějakou jinou FPS střílečku? Quakea 3 jsem hrál, Quake 3 Arena, hlavně CA. Super, a můžeme se podívat na ten zápas s Dlubem, jak probíhal, kdybys mohl říct pár slov ke každý mapě? No tak, Aerovolk, tam suverénně ho má asi nahraný víc jak já, takže tam převládal, tam to bylo pár fragů asi 8 nebo okolik. No ale Bloodrun, ten šel teda víc mě, tam suverénně asi já, ale tu Furious, tam to bylo hodně vyrovnaný a musel jsem ke konci dost defenzivní způsob zvolit, abych vůbec vyhrál. Mm-hmm. Postupuješ do play-off tedy z prvního místa a čeká tě Domer, též brněnský hráč, takže to bude takový lokální souboj před domácím publikem. Měl jsi možnost s Domerem hrát v poslední době, jak vidíš svoje šance? V poslední době ne, ale tak čtvrt roku zpátky jsme hodně hrávali Smrky, Domer a Nexus, myslím. No a jinak je to dobrý hráč a uvidíme, bude to zajímavý. Super, tak já držím palce a těšíme se. Díky. We'll be right back.